Most přes řeku Bobravu v Rosicích u Brna byl už v havarijním stavu. Proto přistoupila správa a údržba silnic Jihomoravského kraje k jeho rekonstrukci. Na řidiče, kteří by chtěli projet ulicí 1. května a nádražní, tak čeká uzavírka. Most už byl ve velmi špatném stavu se sníženou zatěžitelností a bylo potřeba ho zrekonstruovat už samo o sobě, ale teď navíc práce musely být urychleny ve vazbě na příští rok začínající výluku železniční tratě. Takže stávající most bude zbourán a nahrazen novým mostem. Čili musela být provedena úplná uzavírka komunikace. Ta začala zhruba 15. července teď. Objízdná trasa má zhruba 4,5 kilometru a je vedena obou směrně. Řidiči tak musí jet přes ulici Na Mýtě, Trávníky, Volkrova, dále po Brněnské, Husově, Tetčické až na ulici 1. května. Kvůli rekonstrukci mostu došlo také ke změně v hromadné dopravě. Linka číslo 153 nově vynechá zastávky Rosice, Těstárny a Husova. Nový most by měl být postaven ještě letos, tak abychom ho na zimu v prosinci nějak zprovoznili s tím, že veškeré dokončovací práce musí být na jaře do konce dubna, protože následně bude výluka na dráze a vlastně po této komunikaci bude probíhat náhradní autobusová doprava při výluce té trati. Celková délka opravovaného úseku je zhruba 190 metrů. Úpravy se dočkají také chodníky.